Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. A zašel let's play z DLC Apocalypse. Když jsem se tady koukal na naši válku, jakový zhrnutí té války, a já měl za to, nebo aspoň jsem myslel, možná no, jeden vymyslel a víte, co vymyslel, ale dřív to bylo, nebylo dřív, že tady se ukazovaly war goals, tedy ty válečné cíle, že jste museli dosáhnout určitého množství válečných cílů a tím pádem jste měli pak jakoby nárok, že jste dosáhli, já nevím, X, a podle toho jste si mohli pak klást požadavky při uzavření míru. To znamená, hele, mám 100 válečných cílů a za 20 dostanu planetu, za 30 dostanu tamhle to, blablabla, takhle. Nebylo to takhle dáno, nebylo to co se tady dřív zobrazovalo, teď se tady zobrazuje War Exhaustion, což znamená jakoby v podstatě únava válečná. A já myslel, že oni vedou, pak jsem si říkal 74, 45, sakra, teď jsme je teďka porazili úplně. Jak můžou výst, a ono to, vzhledem, že to je v zeleným, tak je to jakoby pro nás dobře, protože War Exhaustion je na ně, je na jejich straně velký, a což je pro nás dobrý a pro ně je to špatný. To znamená, hraje to v náš prospěch tohle. Oni ztratili attrition, space battles, prostě vedeme. No to bude zajímavé, já těch válek ve Stellaris příliš mnoho nevedl a v rámci, že já to většinou hraju tak nějak jako lehce míru milovně, ne úplně nějak, jako že jsem si nikdy neudělal válečnou nějakou frakci, nebo vždycky jsem si dělal válečnou frakci, ale většinou jsem to hrál pak míru milovně, paradoxně. A takže, a poprvé vedu válku v 2.0, nebo už jiná verze, ale to je jedno, tak uvidíme, jak to bude všechno. Na úvod, než teda pošleme ty flotily tam, aby tady válčili a pošleme tohle to sem. Na úvod si projdeme planety, protože potřebujeme začít něco dělat s tím minus stavem kreditů. A koukám, že máme možnost zde něco udělat. Máme tady... Jak se tomu nadává? Ne Powerplant 3. Ale taková ta budova, která mi přidává přesně tohle Energy Nexus. Máme. Máme. Výborně, protože tahle planeta to je opravdu strůjce energy kreditů. Co je lepší postavit? Levnější je postavit tohle. Tak, tím jsme asi dostavili. V současnosti. Pustíme to lehce. Někdo, Kiklit, myslím, že mi radil, ať pošlu v předchozích dílech, samozřejmě vyreagujte na to, co vyšlo, ale já už mám natočeno zase něco dál, protože ty díly vycházejí jakože se zpožděním a já mám natočeno něco vždycky dopředu, takže ta situace pak už je dávno jiná. Ale jako poslat všechny lodě odsud sem, aby bojovali, a tady mít nic, když se tady objevují piráti, to není jako dobrý nápad. Je fakt, že prostě ty piráti zatím jediný, co dělali, tak je, že se třeba plácnou, objevějí tady a jedou sem a jedou sem a pak zase zpátky, jo? Že to není jako, že jedou sem, tady plenějí, všude plenějí. Prostě jenom systém vedle. OK, ale... Nevím, můžou dělat větší neplechu, než zatím páchali, a to se mi úplně nechce tak nějak jako podstupovat. Tak, dobudeme zpátky tuto stanici. Výborně. Flotilky, vy se vylečte. Ne. Proč nemůžete sem? Teď je tady shipyard. Jak to, že tady bylo 6 a teď jsou tady jenom 4? Wow.
Proč je nemůžu opravovat? Nevím. Jedeme sem. Adnoran chtějí research agreement a dají nám energy kredity. To je velice špatná research agreement. A hlavně Adnoran bojuje docela... Adnorani jsou tady. Sorry pánové, vás jako úplně podpořit nemůžu, protože vy bojujete s Nadfankanem a já nechci Nadfankan úplně nějak rozladit, takže je mi líto. Je mi líto. Kde to je? Jo. OK. Pojď sem. Počkej, možná na některých planetách ještě bude levnější upgrade energy. 4 jídla, tak za 90. Jasné, jasné. Dobrá. Co se tady děje teda? Stavím tady ten. Stavím tady ten. Proč já nemohl tady to? Jo, mimochodem to... Tohle je skutečně bug, jak jsem tady minule... zjistil, že, nebo předminule už možná 1588, že máme, tak to jste mi potvrdili v chatu, že je bug, tak to je úžasné, to jsem rád, takže to bude muset asi zbourat, že? Bomba. Se divím, že to neopravili, když těch pečů už vyšlo docela dost mezi tím, co to vyšlo. I když je možný, že to nevyšlo, že ten bug se neobjevil v rámci, no. Ale to musím bourat všechno, to bude drahý. Že to nevyšlo v rámci 2.0, ale pak pozdějších nějakých pečů právě třeba. Pojď sem. Tak, naše dvě flotily to tady budou řešit. Vybombardujeme Leafy. Jo, ona je nějakou, aha, jasně, dobré. Ona je nějakou dobu disabled. Něco bliká. Jasný, ona je nějakou dobu disabled. To je, jo, dobré, něco ve stylu v civilizaci, je to město prostě třeba pod okupací a nemůže tam moc dělat ty věci, které normálně dělá. Máme nový armor, výbordelně. Swarmer missiles, flag battery, space torpedoes. Ripper autokanon. Je Ripper kanons lepší jak ty, co máme teďka? Třeba ne. Railgun. Já bych potřebuji nahradit už railguny. 20 až 68 damage. A... Range je 75. To je úplně jiný typ zbraně, to je na... Cooldown 20-31. Na co to je? A možná to je jenom zastaralá technologie, tohle. Ale 7800 není zase tak zastaralý. Já, mně se líbí torpéda. Droidy zatím teda asi nebudeme nějak, já je nechci moc... Máme torpéda, ty jsem chtěl už dlouho. Tak, bombardujeme Leafy. Leaf je pod... Má tady nějakou armádu, dobrý.
Kde se to nastavuje? Tady se to nastavuje. Že jo? Co tady píšou? Selective bombardment targets only identify military sites taking care to avoid needless civilian casualties, moderate damage to armies, moderate damage to tiles, light damage to pups, will not bombard undefended planets, will not kill the last 8 pups. Okay. Se natočili a už to tam sypou. Už to tam sypou. Vás pošleme teda semhlec. A výborně, to jsme zabrali. To jsme zabrali. Znamená to tedy, že pojedeme sem. A pojedeme sem. Tak. Jo, tady se tomu dobíjí štíty. OK. Not possible, but it's obviously... Já, zatím je to okupace. OK, dobrý. Kde máme naši? Už jsou na cestě hoši. Víte, co my ale nemáme? My nemáme generála. Potřebujeme generála. Tak, a generál, leader recruitment cost, army morale, to je dobrý, army disengagement chance, army collateral damage, army morale, army damage, to se mi líbí. Tak, ty jsi generál první transportní flotily. Další výzkum, fleet command, super, se nám zvedlo. A Defense Army Health Fortress. S tím asi úplně nepotřebujeme. Co se mi líbí? Military Academy. Tak. Oni tady mají stronghold. Armády dostávají na kokos. Začínají lehce dostávat na kokos. Možná počkáme lehce. Tuhle slabší armádu bychom mohli poslat začít... What? Proč nemůžu sem? Construction project concluded. Oh, tam je ten inhibitor. OK, dobře. My tady můžeme bombardovat, my můžeme v podstatě vybombardovat. Ale... Pojďme udělat výsadek. Pojďme udělat výsadek. Jak se dá, dá se to zastavit jako nějakým způsobem? Hoši, nebombardujte, to jsou tam naši. Claim systém. Hello. To je spousta nových tlačítek, spousta nového všeho možného. Když člověk poprvé vede válku, tak to je... Můžeme to jako dělat u všech těch systémů, nebo jenom u těch, kde jsou planety. Pravděpodobně jenom u těch, kde jsou planety. Talandra is currently unclaimed. Cost 84, to máme. We have no need to claim the system of major threats. OK. Rival minus 20, Interstellar Dominion minus 20, Interstellar Comp. OK, dobře. Daj se nějak jakože hoši říct stop, disband, to není ono.
Stop. Možná jako když to, když je posuneme pryč. Hele, už výsledek ten se mi vždycky líbí, akorát to nejde přibližu, že oni mizej. Jo, oni jsou jako černý. Schválně. Bude testování našich armád, myslím, že na tom nejsou úplně jako nejlíp. Třeba trošku vycvičit. Jak jsme na tom? 21, 4,2, mají větší damage, no. Army Strength 44, Army Strength 26. My možná budeme muset asi trošku pomoct bombardováním. Má takhle prostě jako čistě vyupgradeovanou nějak tu armádu, anebo prostě ty armády obraný mají lepší staty než ty útočný. Aby to nebylo zas tak jako jednoduchý. A to zvládneme, sice to bude stát víc. Oni mají a oni přestanou. Oni přestanou automaticky, když tam máme vlastní jednotky. Dobré. Režimor Hir Kelly a Command... Zrušili non-aggression pact. Dobrý. Minerál plus 15. Teď ale začíná vyvstávat otázka docela zásadní a důležitá, a to, co my uděláme s tou původní populací. Faction founded. Byla založena nová frakce, která není úplně moc happy. Asi. Defensive Readiness Committee. A new faction has recently been gaining fraction. Jasně. Co jsou zač? OK. You successfully invaded Leafy. OK, co jsou zač? Co chtějí? Stalwart Defense. Disallowing unrestricted wars will be... OK. Chtějí mír. Keep the peace. My máme teda vědeckou jednu frakci, válečnou jednu frakci a dvě mírové frakce. Ta jedna mírová má z nějakého důvodu Cthulhu ve svém znaku, ale dobře. With a neighboring empire will please the defense readiness. OK, musíme jim nějak to... non-aggression protocol. Non-aggression pact with neighboring empire are considered necessary and having at least three of them will please the... Tři? Teď nemáme ani tolik sousedů. Máme dva sousedy. Záleží, co budou jako souseda. Je tohle soused? Není to soused, protože nejsme asi spojení hranicema, že jo? Tohle soused a tohle soused. Tenhle soused se koukám tady docela roztahuje. Tohle potřebuji zabrat. Tady tahle se useknout. Subtrok zabrat a to je šluz už. Protože pak už... Subtrok, protože pak už se to větví. ...98 influence. Počkáme, jestli influence náhodou není potřeba. Kde vzali takovou flotilu zase, parchanti? Tak, teď nastává ta sranda, co s tímhle. Protože habitability 30%. Vyvstává otázka, co s těmito populacemi. Tak, my můžeme... Jo, my hlavně máme tohle. Takže to je taky trošku... O tohle se bude muset starat, to znamená Rotyr pravděpodobně padne pod správu sektoru. Kde seš? Pravděpodobně ano. Pravděpodobně určitě. Tak...
jsou na tom tady tyhle planety. Co dobře. Já se ještě podívám, jestli sektory mi nemůžou něco dát, protože budeme mít to influence. By se to docela hodilo. Planety, sektory... Welcome Prime, management sektor... on má 2000. To není vůbec marný, ale... Je to tvoje, kamaráde. Udělej si s tím, co chceš. Možná bych ti měl dát i... to bych ti taky měl asi dát. I když proč zase. Kvůli tomu. Tak. Kvůli těm energy kreditům. Dobrá, tedy jak bychom na tom s nějakým tím... Kde to je, kde se to píše? Tady se to nepíše, to se píše tady, myslím, že? Tady. OK. Co jsou tyhle ty války? We must further our own interest even when they run contrary to the interests of others claim other systems is only allowed during defensive wars. Purge. Prohibited. Displacement. It is not our responsibility to see the needs of those who would undermine the foundation of our society. Let them find their homes outside our borders. To je prosím to. Takže nemáme, není naší odpovědností starat se o potřeby těch, kteří podkopávají základy naší společnosti. Nechť si najdou své domovy mimo naše hranice. Vůbecně, to se mi líbí. To se hodí zrovna. Tohle dát prostě nemůžeme, to je jasný. Takže tohle je fajn. OK, purge displacement. Můžeme jakoby, můžeme jim říct, táhněte, běžte pryč, my vás nechceme, jděte si na své planety. Jako pustit je, víte co, pryč. Resettle. Proč? New species. Jak je na tom new species? Undesirables. All pops of these species will be systematically purged. Pops subjecting to purging except neutering and displacement have zero consumer good. Tohle dát asi nemůžeme, co? Free between our worlds. Jo, naše... Tohle stek, tady se nesmí teda migrovat v rámci našich hranic, tady se nesmí množit. Já nechci, aby kolonizovali. To je hezký tady to nastavení práv, jenže opět to neřeší to, co chci udělat a to, že prostě odsunout. My nemůžeme mít ani otroky, že jo? My nemůžeme odsunout. To je...
To je docela blbé. Resettle. Jsou v podstatě jenom, to jsou naše planety, nemůžu je poslat jako za svejma, no. Ach jo. Kde mají tu hlavní budovu? Tady není ta hlavní budova? Nebo je v podstatě jakoby zničená? Je asi zničená. Kam ji ale postavíme? Můžeme kolonizovat tohle z toho. Tohle je úplně pro mě španělská vesnice v současnosti. Můžeme... Unrest minus... Unrest je 100, unhappy pops. Můžeme vydat stané právo, ale... Tohle to budu potřebovat. Can only selectively purge enslaved species. Our policy do not allow. OK. Dobře. Tak. Budeme pravděpodobně potřebovat asi radu, jak na tohle. A mimochodem, kde mají ty joudové? Tady je Planetary Administration, proč to mají tady, proboha? Proč tam je tam naše lidi asi, ne? Třeba z Rotiru tam pošlem někoho. Někoho? Ne. Z Rotiru. Ze všech planet tam pošleme lidi. Tak. Z Bihamu. Z Vilkamu. To je někde na prázdném políčku. Bychom tam mohli poslat robotu. Já bych tam mohl postavit, ale postavíme ji tady spíš. No, postavíme ji tady. Počkej, já jsem to neto. Z Bihamu. OK. Tak. Uvidíme, co to udělá. Uvidíme, co to udělá. A možná by to chtělo někoho do toho Strongholdu, ne? Asi. Oh.
Nechci upgradeovat. Tohle je úplně novinka pro mě, takže to budeme tady objevovat. Jak se zachází tedy s novými planetami, hlavně s populací. Co je tak jako ideální pro udělat vlastně s tou populací, když to dobijete. Kolik už máš dohromady? Ty vole. My bychom měli začít asi taky trošku budovat, ještě dobudovávat flotilku. Už zase uzavřeli pakt. No jo, tady máme nepokoje. No, ta obrana armáda se tam tvoří sama. Protože dřív šla přece vyrobit, ne? Defenziv a salut šli dělat. Okay. Zajímavé. Kde máme tebe? Tady máme tebe. Potřebuji spíš asi sem. Tak, čeká nás asi další velký střet s jejich flotilou. Tady něco vybudovali. Mají křižníky. Mají docela dost křižníků, ty kráso. Mají štíty velký. A mají railguny, takže ty si prokoušou štítama, ale proti armorům jsou to. A my jsme upgradeovali naši flotilu hlavně na armory. Takže dobrý, my potřebujeme něco, čím se prokoušeme štítama. My potřebujeme hlavně dobudovat tohle, aby ta flotila se tady upgradenula zpátky, běžte. Na nový ty. Co upgradenula? My musíme upgradenout. To uděláme ale v příští epizodě. Jo, to uděláme v příští epizodě. Dneska jsem tady do toho zíral až při... On to je upgradenutý. Auto upgrade, OK. Tohle není upgradenutý. Tak jo, to uděláme v příští epizodě. Dneska jsem do toho zíral teda úplně nechápavě až moc dlouho. Protože to jsou pro mě všechno tady v rámci těch bojů a v rámci to obsazování planet novinky. Takže s tím se seznamuju teďka. Kolik máme my křižníků? 4. To je druhá flotila a třetí flotila má 2. Takže 6 křižníků. Okay. Dobrý. Tak jo, pište do komentářů, co se dá dělat teda s tím, nebo spíš co bych s tím měl dělat tady, s tou populací. Jako nechat jí tam, nebo nebudou asi úplně šťastný, jsou xenofobové navíc. Co s tím mám můžu? Jestli jde udělat to, co jsem říkal, jestli jde je nějakým způsobem jako vyprovodit, zbalit jim pár švestek, tady se prostě rodí nová populace. Já to nechci, aby se rodila nová populace. Jo, jestli to jde jim zbalit pár švestek a poslat je na zdar bazar. Proč? Internet Development Initiative. Jo, aha. Jsme tam přestěhovali úplně tu nejhorší možnou frakci. Shit. Co s nima? Vyhladit je nemůžu. Můžu akorát přesídlit na jiný planety naše, což se mi nechce, že jo, samozřejmě. Takže co s nima, co se dá dělat, jak se to dá, to.
To bude teda pro dnešek všechno. Vypadá to, že bychom mohli válku asi zvítězit. Uvidíme, jak to bude. Tohle to jsou... naše válečné cíle, kterých musíme jako... Jo, to můžeme jakoby, jasně, ukončit válku, v podstatě zanechat status quo, vzdát se a nebo vlastně dosáhnout našich válečných cílů. Na to je to, co potřebujeme tady mít, jakoby ne minus, ale srovnaný. OK, dobrý. To je pro dnešek vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, zašel let's play z DLC Apokalypsa, my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.